Do čeho se pustíme nyní? Nyní bychom potřebovali nainstalovat VMware. To znamená, to je ten program, do kterého potom postupně cpeme ty jednotlivé operační systémy, které budeme chtít postupně spouštět. Jinak řečeno, když chceme nainstalovat VMware, tak máme tady dvě adresy, jednu a druhou. Jde o to, všechny odkazy, které tady od teďka uvidíte ve videích, tak budete mít dole v popisku videa. Já tam nacpu úplně všechny, abyste je měli pěkně na jednom místě. Takže tato první adresa slouží k tomu, pokud chcete Windows, nebo respektive máte Windows anebo Linux, tak tady dáte download for free. Pokud máte Mac, tak tady jediné, co jsem našel, je tato adresa, takže tady dejte try pro for free a stáhne se vám soubor. Jakmile tohleto vlastně uděláte a stáhnete, tak já jsem dal teda pro Windows, tak jsem dal tady download for free. Jakmile tadyhle kliknete, tak tady se vám to takhle rozjede, tady si dáte downloads a tady máte právě buď pro Linux, anebo pro Windows, tak dáte tadyhle download now. Jakmile tohleto dáte, tak se vám vlastně stáhne soubor, který vidíte tady, bude vypadat takhle, tady toho si zatím nevšímejte, to jsou ty další soubory, které budeme potřebovat, to jsou už ty operační systémy a tady máme ten VMware, to znamená, kliknete na to a klasicky vás to provede úplně běžnou instalací. Není to vůbec nic speciálního, takže jenom kliknete a postupně si to projdete. Já už mám VMware nainstalovaný, ale nevím, jestli teda ta nabídka se trošku neliší, ale tady se dá next. Odsouhlasí podmínka, že to vypadá, že mě to tam pustí. Next, next. Tady, jo, tohle to necháme, to je v pohodě, next, desktop start menu, jestli chcete na desktopu ikonku, ve start menu ikonku, můžete, dáte next, já jsem dal upgrade, protože já už ho mám nainstalovaný, vy tam budete mít slovíčko install, no a teďkon se to nainstaluje. Ano, takže počkáte do konce a měla by se vám vlastně objevit takováhle ikonka, což je ikonka VMware, a když na ní kliknete, tak ten VMware by se vám měl spustit. Zatím bude prázdný, to znamená ten levý sloupeček, jak jste viděli v těch předcházejících videích, nebude nic obsahovat. My tam postupně nacpeme ty operační systémy, respektive hlavně ty dva operační systémy, což je teda Kali Linux a Metasploitable. Pro nás v první řadě bude hlavní ten Kali Linux, ten Metasploitable, když jste dodali až potom, nic se neděje, můžete dodat až potom. Ano, pro nás je hlavní ten Kali Linux. OK, takže vypadá to, že už se to blíží ke konci, snad. A jakmile se to dokončí, tak si VMware spustíme. Dostali jsme se až na obrazovku, kde všechno je dokončené, takže dáme finish. A tady já mám ikonku VMware, kliknu, no a VMware si spustím. Vy to tadyhle zatím vlevo budete mít prázdné, s tím si vůbec nedělejte hlavu. Já si to možná taky tadyhle rovnou vyčistím, dám delete, no a takhle nějak byste to měli vidět. Doporučuji ten VMware si tadyhle připněte na panel, ať to nemusíte pořád někde lovit, tu ikonku si můžete smazat, nebo si ji tady nechte, to je na vás. No a takhle VMware vypadá. To znamená VMware, tady máme Create New Virtual Machine, nebo Open Virtual Machine, tyhle ty dvě možnosti budeme potom využívat a postupně si sem ty operační systémy dodáme. Takže doufám, že se to povedlo a v následujícím videu zase pokročím o kus dál, ale ještě dodám, prosím vás, kdybyste se opravdu jako úplně zasekli někde u toho VMware, třeba to nešlo, nebo jste s tím měli problémy na Macu, tak je tady ještě možnost, o které jsme se zmiňovali, že si nainstalujete VirtualBox. VirtualBox funguje podobně, to znamená, půjdete zase adresu, budete mít v popisku videa, virtualbox.org, a tady dáte download a tadyhle máte Windows, Mac, Linux, takže můžete normálně nainstalovat. Ano, taky by to šlo, jenom prosím, zkuste zprovoznit ten VMware. Ano, až budete úplně v úzkých a už to opravdu vůbec nepůjde, tak by byla ještě možnost přejít na VirtualBox.
Uvidíme se u následujícího videa.